Flywheels, super rychlá kola, rychlejší než auta. Vyber, nazad, natáhni, pusť. A super rychlá jízda je tu. Rychlost až 320 km v hodině. Skoky vysoké až 9 metrů. Použij turbostarter a zjisti, které kolo je rychlejší. Nebo přeskoč auto, kamion a třeba klidně i letadlo. Pro Flywheels nic není překážkou. Super rychlá kola Flywheels přináší Epline. Hračky pro tebe.